Já se začínám bát do tebe. A dej se. Jinak ona není jako vyložení, že bych fakt musela být s druhým koněm prostě. Protože on třeba tam měl, on říkal, že vůbec ani za druhýma koněma nechce jít. Jenomže já je fakt jako mám pořád spolu vlastně, že? Nějakou lepší stranu tady asi nemáte rovnější? Tady jsou všude. Takže ona chodí jenom do terénu, když jde teda. Na jízdárnu nikdy jako takhle s váma tady nebyla. Já jsem s něho ani nechtěla chodit. Nechodí, že? Ty na Pan Urban tak přijezdil, on prostě, že jako já jsem byla na zadě, že na jízdárnu nejde, jakože navrch jenom, že jsem udělali jakože viděla, že se tam došlo, tak prostě hurá, že se pracovat a já už co si původně jako pro mě by to byl kůň ideální tak za 2 roky. Že mě se prostě nechce. No to ne, co 2 dny, to mladý kůň musí chodit na denně jako. Jo, Mňučka, jo? Fakt jo. Ona mě ráda skáče, ona je blbý jako... Ale tak se